Než se narodíme, rozhlídneme se po světě, kde nám bude nejlíp. A mně se líbí tyhle dva domy. V červeném jsem si našel maminku Lucii a v modrém tatínka Josefa. A až se jim narodím, budeme velikánská rodina. Taky máme pavoučka pro štěstí, někdy i pro lumpárny. A když dědeček Antonín pavoučkovi nakukal, že děti nosí vrána a čáp, hned si jednu lumpárničku vymysleli. Bledě modrá, tu je barva klučičí. Modře pokoj vymalujem, podle barvy výjimečí. Holčička je růžová, bledě modrý kuk, ale ten teď holka moje, babička je fuk. Dědeček s pavoučkem mají nápady za milion, ale naše babičky taky. Ale ne. To jsem si mohla myslet. Připravit? Pozor! Teď! Hele. Proč neměříš čas? Chytáš lelky nebo co? Ne, lelky. Vlaštovky dvě. Sousedům Lucii a Josefovi už brzo? Sousedům Lucii a Josefovi už brzo přinesu... Přinesu holku! Zdraví vrána! Je! Budou mít holku! Přinesu kluka! Zdraví čáp! Houby! Budou mít kluka! Cože? Tak co jim přinesou? Holku nebo kluka? Čáp kluka, vrána holku. Ale dvojčátka to nebudou, to Lucie ví. To jsem z toho dudek. Ach jo, už i ta příroda se zbláznila. Přišly nám dva dopisy. Jeden od čápa a druhý od vrány. Přinesou vám holku i kluka. A já chci Tondu, a to je přeci kluk. Ale co když bude vrána rychlejší než čáp, přilítne šup a máte Toničku? Milej Toničku, nebo Toničko, tahle nejistota, jestli jsi kluk nebo holka, může v rodině způsobit pěkný zmatek. Růžová? No, to jsem si mohla myslet. Natřít pokoj pro kluka na růžovo, to můžeš jen ty. Pro kluka? Růžový je přece pro holčičku. Že jsi to byl ty. No. Co se to tu děje, rodino? Chtěla jsem, aby se holčička narodila do růžového pokoje a tady Paganini. Vsadím se o 500, že pokoj bude bledě modrý, protože se Lucii narodí kluk. To je za mě i za Lojzu. Šetřila jsem si na kadeřníčka, ale vnučka je důležitější. Sázím na holku. A koho chceš vlastně ty, Josefe? Já vlastně ani nevím. To jsem zvědavej, na čí stranu se přidá štěstíčko.
Babička Paganíny vsadila 500 na to, že se narodí kluk. A Koko 500 na holku. A Josef neví, jestli holku, anebo kluka. A už je to tady, Tondo. Musíme s tím něco udělat. Dobrý den, pane doktore. Prosím vás, mohla bych k vám přijít? Teď hned. Tak táta neví, jestli si bude s holkou číst, nebo s klukem kupovat angličáky. Jestli bude s holkou pořád sedět doma, nebo půjde s klukem na ryby. To je, panečku, situace, co? Proč je to takové tajemství, co se lidem narodí, tati? Ty trdlo, to je na tomto hezký. Říká se, dočkej času jako husa klasu. A ráno jsme měli s mámou pro tátu překvapení. Zavři oči, Jozívku. Tak co je náš potomek? Holka nebo kluk? Já mám kluka! Hurá! Já mám kluka! Pozor, nerozmačkej mě, tati. Vsadili jste se o tyhle peníze. A protože já už vím, co se nám narodí, vyhrává... Paganíny Alojza. Je to kluk! Do žehlícího prkinka, já chtěla holčičku. Slib mi, Josefe, že příště vyhraju já. Mám nápad. První polovinu peněz schováme na křtiny, za druhou Kloučkovi něco koupíme. Třeba trumpetu. Nebo tu. Sst. Lucie je doma, ať nás Tonda neslyší. Ten má uši všude. Jenže my chceme kolo. No jasně, kolo. A hele, rodinka už zase plánuje a kuje pekle. No, to se mám v životě na co těšit. Pavoučku poslat sousedům ty dvě vlaštovky, to byl bezva nápad.